Já
jste pasažer? Ano. A jak se jmenujete? Fares. Já se jmenuji Hermes a posílám Zeus. A co mi chce? Tady tři bohyně, Hera, Athena a Afrodita, se dohodují, která je ta nejkrásnější. No. A vy máte říct, která je nejkrásnější. Aha. Když ho dáš mě, staneš se vládcem na celou Asii a nejmocnějším panovníkem na světě. Ale když ho dostanu já, staneš se nejslavnějším vojevůdcem všech dob. Nepřátelská města ti budou sama otvírat brány. Jakmile se k ním se svým vojskem přiblíž a vyhraješ každou válku. Dáš ty jako mě, tak ti slibuji, že jdu tak krásnou, že krásnější svět nevyhrám. Čemu by mi byla vláda na celém světě? A proč bych měl být ten nejlepší bojovník, ale mít tu nejkrásnější ženu na světě? To se mi líbí. Afrodito, tady máš zlaté jako. Děkuji ti, Paride. Tak ty takhle, Paride, jo? Tak to se těšte. Oba dva. Tak, a teď ještě potřebuji, aby Paris zjistil, kdo vlastně je. Už vím, já přece vím, že ve městě Troja se každý rok pořádá slavnostní na počest našeho Paride. A tak já zjistím, aby Paris musel odpustit za úkol odvést na Troji dceru, což bude mít. A když uvidí, jak se proditelé rozcvičují, řekne si, že to taky zkusí. A braka dobra, a ty to jak chci. Tady jde, ano. Thank you.
Thank you.
se mi líbí představení. Thank you.
Takže tady. Přišel jsem na tvrata, abych tě požádal, jestli bys se mi nepoučil tvojí prax. A to byla, jsem ho nejlepší. A já ti tedy svoji zbroj poučím. Ale teď tě poslouchej, pečlivě. Jsem mi to roky v tom. Nedej se týděli milý se do odpolu, a neprodal svůj turistické bojovku. Jenom si jim ukáž, a to bohatě stačí. Až se letnou, co nejpojí jiný, a teď se vrát zase ke mně. A teď pojď, dám ti nám svůj. Ti už teď bude, co už tak svapí. Tohle ti nedaru, jsi šašek. Drž hůl a nechci si už vědět za všeho, ale pokud můžeš. Jo, a učil jsem to přestal. Těch řeků pomalu bývá a ty budeš další. Hektore, pojď se taky po hlavy. Nejdu, mě se nechce. Slyšíš, tak já to dělám sám. Ha, ala, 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 Sparta, ole, Sparta to vyhraje. Yeah.